se ukázalo. Odpojím se. A už to můžeš hrát ty. Jo, takže to už to tak jede, livestream. Jo, a jak se to rozeběhlo? Kvůli tomu? Přes můj telefon. Aha, no tak já to tady, když tam nebude Maťaj se mnou v budoucnu, tak to nerozjedu. Možný, že ne. On jede na svůj telefon. Možný, že ne. Takže když ty tam budeš, tak ty budeš jakoby klikat toho druhý. To je rekord. Jenom nahrávání zápas. Jo. Vlastně víš, jako my klikáme to go live, tak vedle to je to rekord. To už taky dělám na začátku. To vlastně není živý stream. To už jenom, že se to nahrává. Jenom záznam na tu kameru. To jako děláš ty. No hele, ale když Matěj nebude moc, tak to nebude nahraný. Bude, a nebude to streamovat. Jo, takhle, aha. No, to jsou ty dvě možnosti, jo, buď můžeme streamovat, anebo můžeme nahrávat. A Matěj to teda udělal i na streamování. To šlo i na streamování, já se divím, ale my jsme streamovali z tvého telefonu. No hele, nevadí, teď to tam je nastavený, takže teď jenom zase na konci zápasu, ty se připojíš. Jo, připojíš si k kameře. Jo. Tak teďka to... Jo. A nedávám tam název klubu? Ne. Tak to já to vypnu. Vypnu. Takhle. Musím si říct nahoru. Jo, úplně jako by nahoru. Tak. Tohle. Jo. Jo. A na konci zase takhle. Dobrý. Jo? Tak jo. Přijdeš si pro to jo, v zápase, jo. Já budu spěchat na autobus, tak můžu to tady nechat. V pohodě. Jo. Jo, tak dobrý, tak jo. Kubo, mám psát ty góly, ty minuty, jo?
Ahoj. Čas, to je dobrý. Já bych chtěl, abych
Dobře myšlení. No,
Vamos, vamos.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
tam hodí to dalo rukou. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Na Moravě. A tohle dneska už se vrací. Už končí pátru nás, bohužel. Ty jo, jsou to. No, to vypadá. Včera zrovna. Jeli chlapci pozdějí. No jasně, jsme dělali včera návou večer. To se doma zeptám. No, proč jsi to právě potřebuje? Pojď, jdem na normálně. Kamáro. Čau, ahoj. Čtyři šance, včetně penalty. Minulej dal, a můj kole.
Ale už to přišlo. Už jsem neměla. Víros! Ještě tam něco? Mě vodu neperlivou, prosím. A ty jsi to včera taky na péči. Pojďme, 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 poj
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Ani! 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 Ani!
Thank you.
pojď, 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 dostaň to do vnuky. Jo, dobře, pojďme tam. Promlej se. Promlej se. Thank you.
Kluci jsou v nějakým útlumu. Je to možný? Pravda. Nejde to, nejde to. Dalo Ačko, nedali. Taky ní, úplně na hovno, včera. Prohráli? Proti prvnímu jsme hráli, 2-0 jsme prohrávali, potom jsme vyrovnali na 2-2, 90. šance na 3-2, nedali jsme ani z protiútoku, dali gól a prohráli jsme.